Ahojte, já jsem hlavní táborový vedoucí. Jmenuji se Dalibor Dědek, ale můžete mi říkat i Šedý vlk. Můžete hádat proč. Nechcete, aby vaše děti se jen válily doma? Chcete, aby poznali s kamarády i mimo sociální sítě? Už vás doma děti otravují? Pošlete je na náš tábor. Zažijí tam 2 týdny plné zábavy. Poznají i nové kamarády. Ahoj, já jsem Julka. Ahoj, já jsem Zuzka. Já Nela, ahoj. Jak se máš? Dobře. Co budeš dneska dělat? Ještě nevím, ale nechcete si jít zahrát třeba nějakou hru? Můžeme. Klidně. Ahoj. Co to má? Mám diplomy. A co to ty vyhrála? Taky diplomy. A já jsem vyhrála pastelky. Já taky pastelky. A ty máš hezké pastelky. Ty taky. My máme stejné diplomy. Jo, máme. A k tomu, a ty máš hezké barvičky. Tohle jsou tábory Darta. Vše pro děti. Jo!